že jaký kazety, co tady mám ještě s tím jedním hlasem namluvený. Chcete teda pustit něco? Jo. Já jsem jistá, že za několik dní vstaneš a budeš zase chodit. A na ten případ zapomeneš jako na druhý sem. Psal se rok 1991. Zatímco do československých kin přicházely filmy jako Základní instinkt nebo Osobní strážce, tehdejší filmoví piráti si na videokazetách tajně vyměňovali filmy, které se do našich kin přes železnou oponu nikdy nedostaly. Jinou možnost neměli. První videopůjčovny totiž začaly filmoví nadšenci zakládat až v roce 1992. To měl každý, kdo měl video, tak měl Missing in Action. No jo, no to už není pravda. Si pamatuju, myslím, jestli to byl Robocop jednička, jo, tak to dubovala třeba celý Veronika Žilková, jo, nebo celý film duboval Pavel Trávníček, jako, jo, že taky jedním hlasem, jo, byla nadubovaný film ty počáci, takže byly udělaný na rychlo nějaký malý studia, kde se prostě ty filmy dubovali, jo. Akční filmy, jo, komedie, cokoliv, jo, erotika, všechno letělo, jo, jak vyšly nějaký novinky, tak bylo to šílený zájem, jako, jo. Ale dneska už ta nostalgie je pryč, jako, dneska si můžete stáhnout, že na internetu filmu a nikdo si to neváží, nebo nemá z toho nikdo žádnou radost ani, tak bych to řekl. Od založení první legální videopůjčovny letos uběhlo 20 let. Podnikatelské příběhy otců zakladatelů už ale většinou dávno skončily. Nad vodou se jich dnes drží jen hrstka. Já jsem tady fakt širokým okolí poslední, tady nikdo, žádná půjčovna už není. Tady jenom ve Staré Líšni bylo 5 půjčoven. Víte si, že v Brně bylo v té době slávy, v těch 90. letech asi 150 půjčoven. Někteří si to udělali restauraci, někteří byli v nájmu, tak to prostě zrušili a rozprodali. V 1993 roce to bylo asi nejvíce, jak to začalo, to bylo asi 30 distribučních společností. Jo. Dneska už jsou jenom dvě společnosti větší, kteří dodávají do videopůjčoven. Ty malí už buď to vydávají na stáncích nebo do časopisu a už vůbec na půjčovny se vykašlali. Vyvažení. Tam tu nahoře, tam tu, tady vlevo, tam to. A dvě už tady mám nachystané. Jo. Dřív to bylo udělané tak, že prostě koupil jste kazetu, 4-5 měsíců se to nesmělo prodávat. Takže to bylo furt jenom v půjčovně. A na internetu to nebylo k zehnání. Pak to teda dali do prodeje a za rok to šlo teprve do televize. Taková byla posloupnost. No tady u těch DVDček to prostě utlí a hned se to prodává. Prostě půjčovny vyšachovali z toho. Jasně. Za chvíli tam budem. Kamoš mě půjčil nějakou kazetu, já jsem to tam strčil a teď jsem to pustil mamíně a ona říká, na toto se budeme dívat, prostě tam byla nějaká poušť tam, já už nevím, co to bylo, to bylo rudý, modrý, to bylo hrozný, na to se pak nedalo koukat. Ona říká, prosím tě, takový přístroj drahý, já to hraje tak šíleně, já říkám, no ale ty to nahrávko, jako, jo? Ty nahrávky už 5., 6., to by to se nedalo. Fakt. Třeba jak skončilo v Brně všechny ty půjčovny, tak za mnou jezdilo ze Žabovře, z Řečkovic, z Lískovca, z celého okolí z Brna. Jo, a to jsou lidi, kteří prostě chodili, byli naučeni chodit do půjčoven, nestahují, jo, nebo nekopírují, tak jim to třeba půjčím teďka už třeba na 2 nebo na 3 dní, aby to měli díl. Jo. Česká muzika. V databázi mám asi 5 000 rodin, no, přes 5 000 rodin. Pravidelně chodí tak 30. No, v těch 90. letech to každý týden jezdil k nám s dodávkou čipsama, jsme tam měli 20 druhů čipsů, opravdu. A to si každý nabral kazety, čipsy k televizi a to jelo, opravdu. To bylo česnekový a paprikový a delfínci a tyčinky, no prostě fakt 20 druhů. A to prostě zmizlo a každý týden tam jezdil. No dneska už to je všechno pryč. No. Furt čekám, že kdy nastane ten den, že prostě nikdo vůbec nepřijde, že tady budu sedět
a nikdo nepřijde. No, zatím se to teda nestalo, vždycky přišel aspoň jeden člověk, ale ještě se to nestalo. Toto už je vlastně jenom torzo, to tady používá moje žena. Bylo mě to líto vyhodit, tak jsem to semka nadspal. Podobně jako éra svalnatých akčních hrdinů, brzy definitivně skončí i filmové svatostánky, které nám před 20 lety otevřely okna do světa ninjů, predátorů, amerických policajtů, výbuchů aut i erotických vášní. Na celé jižní Moravě jich zbývá ještě zhruba 18. A jestli je některá z nich ve vašem okolí, tak máte možná poslední šanci ji navštívit.